Kapka, akce, jedem. Pojďte rychle k Betlému, pojďte rychle tam. Jdeme. Pánu narozenému, pojďte ze všech stran. Pojďte se a čestu sejte, Boží chvále zaspívejte, lidi celé stvoření, přišlo lidem spasení. A můžeš ti třeba na maminku zamávat? To nemůžu, ty. Ale počkej, a můžeš? Kránu. Leží děťátko, ten nebeský král. Přemilé němu mňavo, Bůh nám z vás i dal. Klaňte se a čest mu vzdejte, k Boží chvále zaspívejte, lidi celé stvoření. Přišlo lidem spát.